Zdarec lidi, tady Kozel a já vás vítám u 48. dílu ze hry Skyrim Anniversary Edition. V minulém díle jsme si našli kovárnu éteria a vykovali jsme si vlastně éterickou hůl a přemýšlel jsem co dál a napadlo mě jít se teda podívat do té Ledohradské univerzity, vlastně podívat se na mágii. Teďka jsem chtěl začít trošku boostit tu magii, tak si to tam aspoň u učitelů budeme moct něco přiučit, tak to nemusím všechno spelit a už jsem se teda přesunul sem do Ledohradu a musím teda tam doběhnout. Je teda dost možný, že tady budou taky nějaký ještě úkolíčky okolo, takže pokecáme s pár lidma. Co je tady? Zamrzlýho krbu. Tak, dopad tady je. A by si chtěl chlastat. Někdo? That's right. College of Winterhold, just north of town. Hard to miss. Co jsi mi toho moc I'm neřekl? afraid there's not much to be said. Winterhold is hardly what it used to be. You can talk to Birna if you need to buy anything. She doesn't have much, but could certainly use the coin. And then there's our little inn. Most of the business we get is from folks here to visit the college. Though even that's dried up some. Here, take a look at this. Some of the Jarl's men came by and left the Zabijou banditu. Je tady tenhle ten, no. I don't deal with any college applicants these days, so don't bother asking. No. Gods no, not for years. I left Winterhold for some time and returned to stay here at the inn. To máš na prodej. And incantations for those with the talent to cast them. To umím, to nic z toho nic nechci, možná si vezmu ty kameny. Co tady má, to jsem všechno. Vyvolání odporný zombie. Nemáš v podstatě nic, co bych potřeboval. Teda ty kameny duší by se případně hodily, ale já u sebe nemám momentálně nic, co bych ti mohl prodat. Všechno jsem si nechal doma. To je všechno krádež, takže to nic. Ranmir beg a drink from you yet? That's gold wasted, friend. Co je s raminem? Gives his tavern enough coin to burn it down, build it back up, then burn it down again just for laughs. He's had some troubles in his life, but I can't have him drinking here without at least paying back some of the coin he owes. Go right ahead. He just might be sober enough to listen to you. You mean the inn or Winterhold? Suppose it's the same answer either way. Winterhold's fallen on hard times, to say the least. Most folk packed up and left years ago. A few of us are either too stubborn or too crazy to go, so we do our best to make a living. Máš to tu moc Not pěkný. much, but we get by. Very little money passes through Winterhold anymore. But if there's one thing you can count on, it's folks needing a drink now and then. Unless you're bringing me another round, you can just... Who are you to say what I should do? Což to do držky. Back when I'm... You're right. What would my forefathers think if they knew I wasn't paying my debts? Máš štěstí, že mám vysoký už přesvědčování, jinak bych ti musel dát po čuni. Just say the word. Thank you. He's not a bad man, just bad with his coins and his drink. My husband Dag... I have a couple of Ranmir's things that he traded to us back when he was still paying regularly. I say you've earned them. No, to nic moc, teda věci. All right then. Jsi to mohla nechat. Tak, tady je co? Jarlův dlouhý dům, pokecáme s Jarlem. Přece jenom tady taky budeme chtít být s Zémanem. Bude první ruka.
should have known. Not that it matters anymore. No one bothers coming to Winterhold for any other reason. Winterhold has lost much of its history, and with that much of its power. I aim to change that. I've heard rumors of the resting place of the Helm of Winterhold. The very same helm that Jarl Hansa wore in the First Era. Hansa was in line to be High King of Skyrim, you know. Having that might get the ear of the other holds, and give me some authority. Good. I'll have a sum of gold waiting for your return. I Awesome. do. And if you count yourself among their numbers, then you've blood on your hands as well. There's nothing left of Winterhold. Nothing. Everyone knows it's the college's fault that the sea swallowed our city. Still they deny it. But we all know the truth. What's there to tell? It's mostly gone now, thanks to those damn mages in the college. Someday there'll be proof they caused the great collapse. Most of the city just dropping off into the sea. That doesn't just happen. A tak to zjistíme, kdo za co může. Ours is the only family left that truly cares what happens to Winterhold. Tu někdo? Taky velitel armád. My job is to serve the Jarl, not waste time. Me? Nothing. And I hope to keep it that way. The Jarl is convinced I have some connection with... Maybe you'd like to help me keep up appearances. Old Ledohrad has a mage's staff in his room in the frozen hearth. It'd be good to have that staff, in case the Jarl starts wondering if I actually have a real connection to the college. Takže ti to obstarám. I'll be waiting for it. Si tady sbíráme spolu nějaký úkoly. Uvidíme možná, pardon, možná do té univerzity půjdu až v dalším díle, možná napřed budu dělat ty úkoly. Si pozbíráme nějaký vajca. Zelí nechci. To je nějaká zlodějská skrýš. Vypadá to, že ne. Tak, tady odsaď jsem přišel. Za to všechno zbouraný. Běrnové podivnosti, to je nějaký obchůdek. I'll sell just about anything if it's worth my time. Keep that in mind, will you? Very funny. I'm sure you've noticed that Winterhold isn't exactly overflowing with people. So I'll sell whatever I Taková can. vesnice If už it's s ní. worth putting a price on, you can bet I'll do it. I've been burned a few times, made a few bad deals, but mostly I come out on top. Yeah, it was stupid of me. I shouldn't have believed the story and just refused the trade. But I didn't, and now I'm stuck with this worthless junk. Some line about this clothing in Ingol Barrow. He said it was worth more than its weight in gold if I took it back there. Something about placing it back in Ingol's chamber, I don't know. What was I thinking? Even if it were true, I'm not setting foot in some ancient tomb filled with who knows what. I don't even care anymore. You want to check it out? Fine. I'll sell you the thing for 50 gold, and then it's your problem. Káry, to Fine, there you jsem. go. You get killed on account of this thing, it's not my fault. Got it? Jasně. But I suppose if it does actually turn out to be worth something, let me know, will you? Spár korálového draka. Wasn't by choice, I can tell you that. Options were in short supply. Ranmir and I grew up here, and nearly any money I make, he drinks away. Without the coin to pack up and leave, I decided to take to trading. Jo, tak ty obchoduješ a mám to všechno prochlastá za tebe. Trinkets, odds and ends, that sort of thing. Jo, tak si prostě taková hokinářka, máš od každého trošku. Tak si všechno nech.
Tak. Geraldarův dom. Kraldar's family was once very powerful in Winterhold. It's my honor to assist him even now. Winterhold was once the capital of Skyrim? Goodness, no. They're simply scholars. They mean no one harm. I've had several conversations with Archmage Aaron over the years. Oh, he's perfectly polite, if a bit guarded. I'm afraid the Winterhold you see before you is somewhat underwhelming. I can assure you, though, that it was quite something in its prime. An early capital of Skyrim, you know. Sadly, the Oblivion Crisis took its toll on Winterhold, in more ways than one. Then, the Great Collapse swallowed most of our beloved city. Just about 80 years ago, there was a terrible disaster. The cliffs overlooking the Sea of Ghosts collapsed, taking most of Winterhold with them. In the middle of it all, the college was practically untouched. Some believed the mages were behind the whole thing, and others felt they could have at least prevented it. Archmage Aaron assures me that his people had nothing to do with it, and I believe him. But Winterhold never recovered. You may have noticed the college just to the north there. Very prestigious place. Mages from all over Tamriel traveled here to seek knowledge. After the Oblivion Crisis was over, many felt that magic users were to blame. Elves, to be specific. It created a great deal of tension. A good many dark elves were driven from the city, and people became uncomfortable with the presence of the college. Until next time. Tak jsme si postěžovali. Kraldar's family was once very... Tak. Takže to se nám chytnou akorát 2 úkoly. Ty jsou kde? Jsou vedlejší. A tak tu magickou hru můžu vlastně skočit udělat hned. To je tady naproti. What do you need? They say Ulfric Stormcloak murdered the High King with his voice, shouted him apart. No i čorknem, se ani na to ptát nebudeme, si mírá. Počkej, kde seš? My job is to serve the Jarl. This should come in handy. Here, let me show you a few tricks I've learned about buttering up royalty. Vydá další leblík. Tak si ho nedáme, dáme si to do zdraví, tam mám všechno stejně a obou ručky pasou. To víš, do toho jsem ještě nedal ani ťuk. Musím se změnit. Tak. To by byla jedna věc. A ta druhá... Já tady mám zabít... Ne, tady je ta přilba. Dobře, skočíme pro přilbu. Vypadá, že to je jenom nějaká malá pevnost, že by to nemělo být nějak extra dlouho. Goši, kurňa. No to víš, hned jsem naštval Lotronarcha, ne? Stříbrná ruka. To jsem byl ještě vlkodlak. Nebo to jsem šel za družníky si. Dobře mu naložil hlavičkama.
Z tohohle nic nepotřebujeme. No ještě ho také pěkně zahodí. A máš taky jenom prachy, který by se mi hodily jinak nic. Jak už to mám tu pevnost hotovou, tak hned jak najdu tu knížku, třeba budem mít štěstí a bude hned někde na kraji, bo tady těch jahod je. Takže když bude hned někde na kraji čapnu, ani to nebudu probíhat celý. Takže už to mám proběhlý jednou, to stačí. Goši, co tam u něj stojí, tak můj tam flákně tím kopem, ne? Tak, jsou tady nějaký lektvary nebo něco? Lektvary tu žádný nejsou. To berem. Co jsi tady měl hezkýho? Tudy ale asi nechci, jenže ale to tu asi nepůjde. Že to ty budou zase zabouchnutý z druhé strany, takže se tím budu vracet. Takže já to prostě budu muset proběhnout celý. No víš, že jo. Ach jo. Co až nedá se svítit. Je tady stříbrná ruka, tak to bych se měl přeměnit na vlkodlaka. Jako odvěcí nepřátelé.
Takhle zpátky takhle, aha. Ten si bouchni. Is someone there? Easily blocked. You need to do better than that. To je docela vtipně těma hlavičkama. To tady umlátí. Ještě česnek. Tak, tady je to všechno. Ale truhlička, ty jsem si nevšiml. Beru, to si nech. Beru. To je s ohnivýma šípama na mě, jo, ty jsi ale čůza. S tou obou ručkou zdechni už. Máš moc silný štít. A ty zdrháš kam? Chci ty tvoje ohnivý šípy, pojď sem. Šípy na vál. Sice moc tady nepoužívám, ale tak jako také stejně chci mít u sebe. Tady nic, tebe jsem vybral. Prašule. To rozklep. Musím jít přes sklep, jo, to snad si nějak nepamatuju zase. Ale asi jo. Ty uhni. Jo, tady on půjde zleva.
postupně nějaké brát, vždycky jednoho po druhém. Že můj nandal štítem. Tak. Co máte tady hezkýho? Asi nic. Už jsem si čet určitě. By bylo divný, kdybych to vynechal. A toho když pustíte, tak on s váma kamarádit nebude, ten vám naloží, tak ho radši nechte zavřenýho, nebo ho zabijte. A on ten vlkodlak je docela těžký. Bo záleží na tom, jaký máte skill. Ale já se s ním prát nechci. Jsi tady sám. Já použiju obou ručku teda. Se mi to zvyšuje. Jak to, že mi furt ubývaly životy, tak kdo mi co dělal? Tamhle seš.
To je pohled. Nebylo schválně. Co to je za šíp? Elfský. Je tady pováleno víc, asi ne. Je ta mrtvola. Bude mít elfský šípy u sebe. Kde jsem jí sejmul? To je to ze zhora. To je jedno. Nebude se s tím zdržovat. Protože jsem přišel ze zhora, takže musím tudy. Tebe bude klid. Lečení jedu nepotřebuju. Pouštějte ho někam, chce zdrhnout, má smůlu. Má neadrickou zbroj, to vypadá pěkně. Beru. Tady máme deadrickou lehkou. Tak, můžeme zpátky do Ledohradu. Dát jí Jarlovi. I trust you're not planning any trouble. What can I do for you, friend? Kde seš? Ale, máš mladýho, jo? Ours is the only I family don't care left how that much. truly cares Can you what happens believe to her that own. this hold used to contend for the throne of the High King? Now, perhaps others will listen. Here, your reward is promised. You have Winterhold's thanks. No, to by šlo. Třeba ještě něco? There is room in my court for a new Thane. It's an honorary title. However, I could only grant the title to someone who is known throughout my hold. You help my people, and I'll make you my Thane. Good luck to you. Ještě jednomu mám pomoct, jo. Komu? Uhni, Goši. Jsem pomohl dvěma. Máš tady teda někoho, kdo by chtěl helpnout s něčím? Jo, to už jsem pomohl. Mladý nic nechce.
Unless you're bringing me I don't another deal with any round, college applicants. people. I still have research that keeps me busy. And being here in Winterhold ensures I have access to former colleagues. A to je to tvoje doupě. Nic. Goši, sakra, nepleť se mi furt do cesty. If there's anything you need, just let me know. Well, not exactly. Listen, we're friends, right? I wonder if I could ask a favor of you. Co chceš? Povídej. About Ranmir. Don't get me wrong. I don't have a problem with him being here all the time. I just hate to see what's happened to him. He hasn't always been like this, you know. Drunk, I mean. Oh, he was a different person. Happy, outgoing, like anyone who's in love. See, Ranmir was involved with a pretty young woman named Isabel Rolane. The two of them were very happy together, I thought. One day, she just disappeared. Ranmir was convinced she'd run off with someone else, leaving him behind. He turned to drinking. And what's left of him is what you see here every day. Co s tím mám I'm not dělat? sure. I hope that maybe if she could be found, if he had some sort of explanation, that maybe he could put himself back together. I'm in no position to go searching for her, but perhaps you could. Good day. Tak to tady někde jako úkol. Ne. Já se mi to nezapsalo, to je fajn, takže náhodou si potkám nějakou, ani si nepamatuju to jméno. No, tak uvidíme, třeba se to někdy časem splní. Horší je, že já potřebuji najít ještě někoho, komu pomůžem. Conjure me up a warm bed, would you? Jsou rozpadlý baráky. To je zbytek, co tady se nezřítil dolů. A tady jsem se snad nikdy podívat ani nebyl. Si tady třeba něco nezůstalo. Vypadá to, že tady je prd. No nic, takže momentálně tady jestli další člověk nebude, kterýmu bych mohl pomoct. Teď se mi zabíjet toho vůdce nechce, těch banditů, protože to si myslím, že nemá nějak extra smysl, to jsou jenom takový ty opakovací úkoly od Jarla, který dostáváte v každém městě. Hey, you mix potions, right? Can you brew me an ale? To dovede kam. To je nějaká pevnost, tam vlastně taky někdy dostaneme. Tam přede mnou je co, to je ten zgramorová hrobka, to nepotřebujeme. Takže tady asi nic. Kde je ten vůdce těch banditů? By někde poblíž, ne? Tady na lodi. Tak to aspoň bude rychlý. Tam ještě doběhnu. Jestli si náhodou blbou náhodou by se to nepočítalo jako pomoc lidem, ale moc na to nespoléhám. Ale tamhle je ledový troll.
nemají rádi oheň. To trošku zatopíme pod kotlem. Páše je ta loď. Tamhle to vypadá, že nějaká stěžeň. Lední medvěd. Nic hezkýho jste nenechal. Tam je ještě nějaká mohyla, to je moc věcí najednou. To si když tak půjdu odhalit, až to tady vyčistím. Rybáře tady mají chudáka. A je tady truhlička. Hezký, hezký. Ale to má dokonce 3 enchanty, jo. To jsem zvědavý, jestli to půjde odinstalovat,
To přesně jak jsem si myslel, to nevypadá na to, že by to mělo být nějak. Asi nebude plná pomoc. Takže furt mi bude chybět ještě jeden úkol pro někoho, abych se tady stal Zémanem. Tady. I trust you're not planning any trouble. What can I do for Azura's with? Excellent. You've done us a great service. Here is your Tak jestli až vlezu do té mohyly, do tamtý, tak a řeknu tý prodavačce teda, že ten klíč k něčemu byl, to bude fungovat, asi jo. Nevím, každopádně se zase trošku natáhlo, udělal jsem si něco jiného, než jsem původně měl v plánu. Tak už je to u mě jaký zvykem skoro. Takže tady zůstanu a příštím dílu už teda opravdu do té univerzity půjdu. A toho Jarla tady si nechám teda asi ještě na díl. Hele, netlač mě tam, já si s ní teďko povídat nechci. Nechci to rozjíždět, když tam teďko nebudu. Nebo nejdu. Takže jo, takže já vám děkuji za sklídnutí, snad se vám video líbilo. Mějte se fajn a uvidíme se příště. Tak zatím čus.